Už tady slyším cvrlikání ptáků. Máte je tady v různých barvách. You are buying some pets? Oh, how are you? Which one do you like? White. Wow, podívej se tady na ty papoušky, ty jsou nádherní. Tak je ten ikonický papoušek, ne? Tady tenhle krásný tvor, teda tenhle vypadá trošku zvláštně, jako kdyby toho už měl dost, ani se nedivím, no. Tady v tom vedru, v té klaci, krmí je asi melonem, jak to vypadá. A navíc jsou ty klíčky takový celkem zasraný, takže nevím, jak často to umývají. Ale je dobrý, že tady aspoň jsou jenom po dvou, že tady nejsou třeba po 10, jako jsou ti menší ptáci. Pakistan cat, nice. I'm India guy. Tady máte i malý koťata, ale působí to na mě takovým trošku, nevím, ne úplně nejlepším dojmem, jak jsou tady zavřený v těch klacích. Hello sir, how are you? I'm good. You are buying some pets? Yeah, I have to buy some green bird. Green bird, small that one. No, big one. That one. Oh, it's a big one. Emmett, for the shoulder. Yeah, it's got a red shoulder. So you will be like a pirate. No, it's just like